Myslím si, že jsme do zápasu nestoupili vůbec špatně. Prvních 20-25 minut bylo jasně v naší režii. Ale dojeli jsme na to, že jsme žádnou situaci nedokázali proměnit v gól a dá se říct, že to nám dneska zlomilo vás, protože my jsme byli, myslím si, dobře připraveni na Chrudim, viděli jsme, jak na nás budou hrát a první půli, když jsme nedali gól, tak si myslím, že jsme to plnili dobře. Potom bohužel v druhé půli jsme dostali brzo gól ze standardky a pak už to bylo takové, že chtěli jsme strašně rychle vyrovnat a přestali jsme si dávat pozor na zadek a de facto za, já nevím, kolik to bylo, 5 minut, nás potrestali z breaku, kdy nám vyjeli přes střed a bylo to už o 2 góly, no, ale říkám, musím pochválit kluky, protože jsem viděl, že všichni chtějí s tím výsledkem něco udělat a že nebalíme určitě jako hlavy dolů a že po zápase. Na konci ty šance byly, fanouškům bych chtěl poděkovat, protože ti nás hnali až do poslední minuty, do poslední sekundy, kdy vlastně ještě Raty měl, dá se říct, 100% šanci, potom přišlo snížení, ale bohužel moc pozdě a už jsme nestihli ten druhý gol, aspoň na ten bod tam urvat. No. Matěj, díky za úvodní zhodnocení. Trenér říkal, že dneska se rozhodovalo jako v boxech slabý důraz. Shodnete se s ním? Chtělo tam mít více to zápalu? 16, no, být tam důraznější. 100% souhlasím s tím, protože když si vybavím jednu situaci, myslím, že to byl Moto, nahrával před bránu a ten balon projel malým vápnem a neměli jsme tam nikoho, kdo by to jenom doklepl do prázdné brány, takže tam nám ten hlad určitě chyběl a možná nám to i třeba tahle situace ten zápas prohrála, protože myslím si, že kdybychom v první půli dali gol na 1-0, tak jsme klidně mohli slavit dneska výhru. Bylo tam i více takových podobných akcí, jako je ten beroucí gól asi zase. No. Přesně. Už máte tam, když jsme se bavili před sezónou, říkal jste, že preferujete spíš pozici levého záložníka, zatím usadil jste se na pozici toho brance, tak jak se vám tam hraje a jak je to je vůbec, když se pořád mění to složení té čtyřky, kvůli zranění? Tak začnu tím zraněním, určitě je to nepříjemné, protože ta obrana se říká, že je taková nejméně měna, když takhle řeknu, a nám de facto každý zápas někdo z toho vypadne, ale na druhou stranu my tam máme kluky, kteří jsou šikovní, a ať už jsou to mladí kluci jako Pejšís nebo Lehy, který přišel, tak já si myslím, že to zvládáme dobře i v téhle poskládané obraně, která se každý zápas mění. A abych přešel k sobě, já jsem to říkal, že se mi lépe hraje křídlo, ale že mi určitě nevadí pozice obránce, že budu hrát tam, kde mě trenér bude potřebovat a třetí kolo se ve Varnsdorfu zranil Matěj Hybl, takže tam už těch variant moc není, takže prostě zaskakuju tam, kde je potřeba. Než když se skončila ta šňůra vítězná, tak je to asi velká facka, že? Určitě je, zase na druhou stranu. V Táboře jsme dali gol v 97. minutě. Dneska se to štěstí otočilo k nám zády, ale takový je fotbal, pořád nějaké body máme nahrané, jsme nahoře, takže pořád jako tam budeme to tlačit, ať jsme co nejvíš. Postav 0-2, věřil se stále, že může dojít i k obratu, kde, jak se zmínil, tribuny vás hnali? Jo, myslím si, že na to mají velkou zasluhu fanoušci, kteří za to stavu 2-0 nepřestali fandit a fakt nás znali dopředu, takže osobně, ale myslím si, že můžu mluvit i za kluky, že nás to všechno hnalo a věřili jsme si, že jsme schopni dát i 2 góly, ne-li 3. Ještě možná k těm obdrženým gólům, drželi se dlouho i sérii vlastně bez obdržené branky, tak během takového krátkého časového úseku to by se asi nemělo stát, byla tam teda nekoncentrovanost? Myslím si, že jo, protože my jsme, já nevím, přes 300 minut nedostali gól a teďka najednou hrajeme doma, všichni jsme tak nějak cítili, že asi máme navrch a že ten zápas chceme vyhrát a z rohu přišla prostě rána na 1-0, takže si myslím, že to s náma trošku zamávalo a než jsme se pomalu stihli zpamatovat, tak už to bylo 2 góly, jo, takže určitě ta nekoncentrovanost, nějaký výpadek tam byl.